Co kdybychom vám řekli, že skoro každá pokročilá umělá inteligence, kterou dneska známe, od ChatGPT po všechny ty super rychlý překladače, stojí na jediné, ale naprosto revoluční myšlence z roku 2017. Dneska se ponoříme do článku, který tohle všechno odstartoval. Attention is all you need. No jo, jak vlastně umělá inteligence čte větu. Často si to představujeme tak nějak lidsky, že jo? Že si to prostě přečte slovo po slově. Ale co když ten skutečný klíč k hlubokému porozumění jazyka nespočívá v tomhle postupném čtení, ale v něčem úplně jiném? Dřív to bylo přesně tak. Starší modely opravdu zpracovávaly věty postupně, jedno slovo za druhým. Představte se to, jako by se na svět dívali brčkem. Viděli vždycky jenom malinkatý izolovaný kousek. Jenže v roce 2017 přišel tým z Google s něčím převratným. Položili si otázku, co kdyby ten model viděl celou větu najednou, jako detektiv, který přijde na místo činu a analyzuje všechny stopy současně, aby pochopil, co se stalo. A právě tenhle přelomový článek od Vasvanýho a jeho kolegů si teď rozebereme. Abychom ale doopravdy pochopili, jak geniální tenhle nový přístup byl, musíme se nejdřív podívat na problém, který umělou inteligenci trápil celá léta. Před rokem 2017 totiž světu AI vládly tzv. Rekurentní neuronové sítě, zkráceně RNN. To slůvko rekurentní v podstatě znamená, že se ten model neustále vracel k informacím z předchozích kroků. Přečetl první slovo, pak druhý, pak třetí a při každém kroku se snažil pamatovat si, co bylo předtím. Vytvářel takový řetězec informací. Jenže tenhle sekvenční přístup měl jeden zásadní, obrovský nedostatek. Zvlášť u dlouhých vět, než se model prokousal až nakonec, často prostě a jednoduše zapomněl, co bylo na začátku. Důležitý kontext se postupně ztrácel. Je to jako tichá pošta. Na začátku řeknete nějakou zprávu a na konci té řady lidí zní už úplně jinak. A tady na tomhle slajdu z původního článku je to vidět naprosto jasně. U těch starých rekurentních modelů počet operací rostl s délkou věty. Technicky se tomu říká ON. Dvakrát delší věta znamenala zhruba dvakrát tolik práce. Ale ten nový mechanismus, self-attention neboli sebepozornost, dokázal propojit jakákoliv dvě slova v konstantním čase, O1. Najednou bylo úplně jedno, jestli ta slova byla vedle sebe nebo na opačných koncích věty. Vzdálenost mezi nimi přestala hrát roli a problém zapomínání byl pryč, elegantně vyřešen. A to nás přivádí k té naprosto ústřední a na tu dobu fakt revoluční myšlence celého článku. Autoři v podstatě řekli, hele, a co kdybychom zahodili všechno, co jsme doteď používali? Pryč s tou pomalou sekvenční rekurencí, pryč se vším ostatním. Postavme model, který se bude spoléhat jen a pouze na mechanismus pozornosti. V té době to byla neuvěřitelně odvážná, skoro až kacířská myšlenka. A tak se zrodila architektura, která definovala celou moderní éru umělé inteligence. Jméno téhle nové architektury? Transformer. Dobře. Takže, co je to za kouzelný mechanismus, který tohle všechno umožňuje? Pojďme se podívat transformeru pořádně pod kapotu. Sebepozornost funguje přesně jako ten detektiv, o kterém jsme mluvili. Když analyzuje jednu jedinou stopu, tedy jedno slovo, zároveň zvažuje její vztah ke všem ostatním důkazům v místnosti, tedy ke všem ostatním slovům ve větě. A tímhle způsobem ten model okamžitě najednou pochopí celkový kontext. Pojďme se podívat na konkrétní příklad přímo z dodatku toho článku, abychom viděli, jak to funguje v praxi. Máme tu větu. Zákon nikdy nebude dokonalý, ale jeho aplikace by měla být spravedlivá. Pro nás lidi je odpověď jasná, že jo. Ale zkuste si představit, jak na to přijde stroj. K čemu se v téhle větě vztahuje to slůvko jeho. A tohle naprosto skvěle ukazuje, co se děje uvnitř. Ten mechanismus sebepozornosti dynamicky vytvoří spojení mezi slovy a přijde na to, že slovo jeho má tu úplně nejsilnější vazbu na slovo zákon. A takhle správně pochopí, že se mluví o aplikaci zákona. Geniální. A aby to bylo ještě efektivnější, Transformer nepoužívá jen jednoho takového detektiva. Ne. On využívá takzvanou vícehlavou pozornost. V tomhle případě 8 hlav. Každá ta hlava se zaměřuje na trochu jiný typ vztahů mezi slovy. Představte si to jako tým specialistů, kteří řeší jeden případ společně. Každý se soustředí na něco jiného, ale dohromady jim to dává kompletní obraz.
Tak teď, když známe tu klíčovou součástku, sebepozornost, pojďme se podívat, jak z těchto dílků autoři poskládali celý ten revoluční model. Architektura má v zásadě dvě hlavní části. Na jedné straně je kóder. Ten si přečte vstupní větu a vytvoří její podrobnou numerickou mapu, která zachycuje všechny ty vztahy mezi slovy. Na druhé straně je pak dekodér, který si tuhle mapu vezme a použije ji k tomu, aby vygeneroval výstup, třeba překlad do jiného jazyka. Ale je tu jeden háček. Tím, že se model nedívá na slova postupně, jak by věděl, které slovo je první a které poslední? No a právě proto je tu další geniální trik, takzvané poziční kódování. Je to, jako byste ke každému slovu přidali malou GPS souřadnici, která mu říká: hele, ty stojíš na pozici číslo 3. A teď to nejdůležitější. Jaké byly reálné výsledky tohoto radikálního nápadu? Bylo to k něčemu? Výsledky byly, a to bez přehánění, ohromující. V klíčovém testu strojového překladu z angličtiny do němčiny Transformer okamžitě a s přehledem překonal úplně všechny existující modely. A nebyl jen o chlup lepší. Dosáhl skóre o víc než 2 body Blue vyššího. Blue je metrika, která měří, jak moc se strojový překlad podobá kvalitnímu lidskému překladu. A získat v té době skok o 2 body, to byl v téhle oblasti prostě obrovský, neslýchaný úspěch. Ale teď přijde to nejlepší. Díky své paralelní povaze, tedy té schopnosti zpracovat všechna slova najednou, byl Transformer nejenom přesnější, ale taky dramaticky rychlejší na trénování. Dosáhl těchto špičkových výsledků za pouhé 3,5 dne na 8 grafických kartách. To byl absolutní zlomek času, který na to potřebovaly ty staré, pomalé sekvenční modely. Takže, co je ten nejdůležitější poznatek? Tenhle zdánlivě jen akademický článek z roku 2017 položil základy pro skoro celou moderní umělou inteligenci. Pokaždé, když dnes někdo použije model, jako je GPT, když překladač bleskově přeloží text, nebo když mu asistent navrhne kód, tak v pozadí pracují principy, které se zrodily právě tady, v architektuře Transformer. A to všechno začalo jednou jedinou, prostou, ale neuvěřitelně silnou myšlenkou, že proto, aby stroj hluboce porozuměl jazyku, není potřeba složitá sekvenční logika, ale že pozornost je skutečně všechno, co je potřeba.